Prý hledáte někoho, kdo vám pomůže s jedním kšeftem. Jo. No, vy jste obchodník? Jo. Matky chtivej Jones. Jakže? Matky chtivej Jones. Vaše křestní jméno je Matky chtivej? Příjmení Jones, máte s tím problém? Ne, prý má jméno, jo. A to je taky ve vašem křestním listu. Ne, ty troubo. Mý pravý jméno je Dean. Dean Jones, to je jako jméno herce v herbi Milovaný brod. Toho asi nebude znát. Jasně, že znám, ty vole. Pardon. Přece nemůžu po téhle čtvrti chodit se jménem od Disneyho. Kde jste vzal přezdívku Matky chtivej? Jako kluk jsem se vplížil do matčiny ložnice. Ležela tam nahá. Deane. Celou noc chlastala. Chápem. A já se vplížil k ní. A pak jsem prsty vklouznul. Do její peněženky. Peněženky. Řekl peněženky. A vzal jsem jí prachy, plat za celý týden. Fakt jsem je chtěl. A tak jsem dostal přezdívku Matky chtivej Jones. Jo. Jasně. Víte, ono to matky chtivej vyvolává trochu jiný představy. Jaký představy? Žádný Hele, to představ. stačí, zle. takže vrátíme se k věci. Ano, všichni máme šéfa. No víte, jsou to 3 šéfové a nejlepší by bylo, kdyby ti šéfové třeba už dál nebyli. Už tu dál nebyli, pokud možno. Víte? Zabít?